A takže zdravím všechny psy a psinkyně, psičky teda, hlavně nedávejte místo toho ty psičky, pojď to s, jinak si vás najdu. A to doopravdy si vás najdu, to si nemyslete, že dělám nějaké výjimky. Tady mám pár modů, ale nebudu je používat, je přímo, protože mody jsou samozřejmě dohle podvod, ale přímo neoblivněně kru, takže je to spod. Teďka jakoby nemám žádný zbraně, mám tady white, kterou můžu třeba pejskovi říct, aby si lehnul. Lehni. Stůj, tak můžu dát třeba, aby počkat, je, můžu říct, aby se vrátil, come back, no, tak, a pak můžu říct, aby skočil, čau, takže já tam, tady taky všecko, tady máme bránu, tuhle budu hrát bez modu, takže tak, jestli otevřít, můžu vás rozbíjet. Tak teďka máme nahodit prout, aby jsme mohli začít dělat mise. Tady se můžeme zahodit toto. Tady nahodím prout a já ten vagón. Tohle už jsem dvakrát dohla, takže tady nebude tolik failů. Tady nám tady se říká, že nemáme peníze, že bychom měli najít nějaký peníze a že nás po nás možná nějakou práci. Tady nám říká jakou, že na internetu od nějakého Gordona Woola, tady že chce postavit nějaké paneláky, zatraceně, tady chce postavit nějaké paneláky, takže pro něj, takže máme zničit jeden balák, mně se to the old building problem, stavěcí problém, vlastně, samozřejmě. Tady máme několik věcí, můžeme třeba použít tyhle explozivní balely, které můžeme hodit, je to docela účinné. Bum, hi, aha. A můžeme vzet. Tak, pásku, a máme tu samozřejmě auta, ještě že máme klíčky, na světě tohle nic nejde, ale je tu i pár věcí skryté, jako tohle. Máme tu samozřejmě úplně obří obchodák, který je myslím v dispozici, ale nejsem si přesně jistý. Ne, není. Tak ten bude v dispozici až později, ale těšte se, je za nějakou kde. A teda máme tady bagu a máme tady tu. A co budeme dělat? Budeme ničit. Tak. Tenhle bagr může hýbat zlavnicí, což je určitý účin, který se bude hodit. Samozřejmě máme i své kladivo, které to můžeme ničit. Ale tohle je trošku efektivní. To možná se s tím přebrat. Myslím, že to je ještě problém. Ale nakonec stoly. Možná budu meditovat trochu méně mluvit, protože na můj kanál jsem na zvyklý. Zdravím je Emana a nezdravím Natálii. No, teďka se asi půjdu na nějaké další auto, třeba pro ten bug.
se samozřejmě nemůžeme schodit. Tak. A schodeno. A možná odtudto. Já taky tento takhle. To pustím. Perfektní. Takže jako hotové, je to asi tak 40. Málo, video zpíváš taky nebude málo, pokud chcete vidět dobré videa z téhle hry, tak doporučuji Stivaka, má fakt dobré vtipy. Můžeme klidně i tohle schodit a i hodit, už je dobré. Tady můžeme spadnout, máme tady nějaké životy, třeba tohle naše kladivo neozbije. A činku, učíme se na to spadnout, když to bude mít učené. Tady ten balák se ukázal, že bylo pod vládní ochranou, že to byla památka a tím pádem byl problém a zahledla nás kamera, když jsme přijeli přes červenou. A tady je policistka, která si toho všimla a říkala, že nás nepáskne, když po ní uděláme pápací. Takže musíme pracovat. Takže se je docela dobře jezdí. Tady máme první štín. Jsou tady i skryté peníze, s kterými asi pak budeme moct něco upgradovat. Tady jsou zamknuté dveře, ale v téhle stově jsou skryté dveře, takže uděláme. A je hotovo, tak tady si pak budeme upgradovat. Mě chodá máme zvláně hasič. Což, když je tady, myslím si, že v tomhle baláku by ten oheň měl vzít, když tam... Petře! Petře! Nezaměrně. Já chci to když vlastně tady podle mě tohle tak by mohlo... Yes, oheň. Vidíte, tady to tady hoří. Můžeme to tady zapálit. Tady se to postupně rozhodně. To velmi dobrý nás rozhodně zabíjí a můžeme to i uhlasit, protože tady bude fire out. Samozřejmě můžeme se upgradeovat naše zbraně, ale na peníze, ale na divu není nic, co upgradeovat. Ani na spray, ani na hasič. Tady můžeme jít sem, tady nahoře je skvělý další. My se tam samozřejmě můžeme dostat přes toho, ale je tu nejsnažší způsob, ty to prostě vezmu tady. Ještě bych vám tady soupravil, když se nám budou hodit. A když si vlastně vezmu toto, tak tady jsou jaksi takové malé věci, co jsou balely. Já bych a ukázal, co se stane, když to když chceme. Tohle je celá velká exploze. Tady je přehrada, to se zničit nedá. Když ji vědníme, se zničíme. Ale nedá se zničit žádný rozbraně má, jen speciální bombou, kterou pak dostaneme. Jako ji zničit za 60 sekund. Tady tam se mi líšeme, protože já jsem teď zničil a můžeme escapenout. Kde jsme teda
Dneska tam jenom říká, že jsme ukradli počítače, ale nemáme od nich přihlašovací údaje ani heslo. A tím pádem budeme muset ještě ukrást ty hesla v komputer. Bohužel už to tam trochu zabezpečili, takže když je vezmeme, máme jen 60 sekund na to, aby jsme vzali další a i utekli. Taky si všimli, že jsme tady kladli, takže tady není posto. Je víc způsobů, jak se tam dostat. Můžeme se tam třeba dát žebřík. Tam třeba žebřík. A po něm taky vylézt. Můžeme taky tam dát strom. Tak až jsme tam, ale nejsnažší. Mě prostě připadá, že když to tady obejdeš, tak je tady. Prostě skála, přes kterou to můžeš přelézt. Mně připadá úplně nejlepší. Což my si teda budeme muset připravit optimální cestu, aby jsme to všechno stihli za 60 sekund. Tady samozřejmě dveře jsou zamčené, takže si je uděláme. Tady je příhodně umístěný bagr. Tady musíme si krásně udělat dveře. Tady samozřejmě jsou poskulávané peníze, což já vím, že jedný peníze by měla být všichni. Bude třeba ještě něco nahoře. Takže tady vezmem, a když to vezmem, spustí si 60 sekund. To znamená, že si tady vyskočit, poběžíme a půjdu sem. Tady samozřejmě je další. Vezmem si to. Tady se skočí sem, běží se dál. Většíme a tady je další. Aby jsme tam měli trochu větší prostor, na to skoko zpátky, tady můžeme odpát bombu, ať je to nižší, aby jsou tady zpátky pachy, jak to koukám. No, nehoří nám, to nehoří, to je dobré. Tady to vezmeme a přeskočíme tudy. Tady se vydáváme cestu. Tak. Mohli bychom asi použít toto, ale to by bylo zbytečné. Můžeme si třeba na auto. Takže tak. A samozřejmě, hele. Když to vidíš, tak to máš napad. Takže je tady tohle nadělné auto a my tady jsme chtěli. My se samozřejmě správně napojíme. Teďka to zachytnu. A můžu to zvednout a mám prostě auto, kterým se můžu dělat co chce. Můžu to celé použít jako bowlingovou kouli. Většina to tady není. Já jsem si to stala. Interesting, no to je zajímavé. Teď to můžeme pojít tudy. Takže podílíme si už to ukočím. Takže já si to quick save, to zařídí to, že se mi tady uloží progress, kdybych to třeba nezvládl za 60 sekund, tak si to sem. Poběhnu si to, tady spadnu, takže si quick loadnu. Sně k tomuhle to je. To je skvělé. Tak, tady, skočím sem. Kačky Čubaka, tohle je možná další moje nadávka, pokud nevíte, co je Čubaka, já taky nevím, jen jsem to tak si někdy slyšel, z jakého důvodu říkám.
Uč. Je to vesnička. No, do u kačky. U kačky je mimochodem pták. Aby vás vidíte. Jsem tu lehu. Tohle je dvakrát. Tohle je první. Zase je první mise s Alarm. Vojto, co? Vidíme tady dole ty žlutý kolečka, jsou tak je to tady a ještě ještě můžeme si takhle dělat s tom podívat v tom kolečce, protože máme ještě nějakou. Tak, mám kousek, na oko, na oko. Ten kousek tam z nějakého nepochopitelného důvodu levituje. What is this? Takže jako tady vidíme čálu, která tam bude šum. Já to většinou prostě nechám doběhnout, protože mi to připadá jako něco hezké podívání, ale tak už to ukončíme. A je končí. A kdybych to ukončil, dostali jsme novou věc a mate, můžeme sezat. Já vám jenom ještě ukážu jeden malý secret. Je tady, já to můžeme sezat žledu a tady to sedu. Děláme si velký čas. Máme, pokud se nám teď se vyjde, to je to. Může nám to ale uchází, doutoučka nám dostá, to je myslím svázečka. A potom si můžeme skvělně trochu zabávat a tady utichle tosek. A když otevřeme tyhle dveře, tak se nám do úplně všechny věci, které jsme ztratili a můžeme to udělat ještě jednou. Tak, tím pádem tady můžeme krásně pojít sem, tak já můžeme klidně zapálit, kde se krásně zapálit věci, a tady je krásný nabitující banán, což je krásný. Teďka si vyspět nahou, hop, a to můžeme. Please, halo, tak. Tak jen tak. Takže tady bych to dneska ukončil. A končím. Naschledanou.